Jo, jo. Ty jsi zaběh, víš? Ne, dobrý, to je součástí příběhu. A naše dvouňatá komenta, legendary, Mr. Freestyle, Mr. Tomáš Zejda. Jsme tady, aby jsme natočili první video roku 2021 a jsme samozřejmě v Plzni na jednom z mnoha trailů tady. A ten trail je takový spíš secret, takže nebudeme říkat přesně kde je, ale pojďte se na to podívat, co tady borci vybudovali. To je jako těžký vidět v těch podmínkách a dupat na tom, to je to lehokolo, je to ne, lehokolo. Je to freeridový lehokolo. Já jsem vlastně jako se nastěhoval kvůli němu, že jsem na ně dal. Jsi mu dal pořádně. Ne, právě nahoru. Jo, takhle. Včera nebo předevčírem jsem dal na TikTok video. Už má 100 000 zhlídnutí. A to dělají nějaký roštěnky, ne? No to většinou, já to nechápu. Pochybuju. To jsou ti youtubeři tady to. Tam jdou všechny ty peníze tady to mountain bikeového industry, tyhle příběhu. A já tam mám 314 zhlídnutí. Já mám to stejně jako se všem ostatním. Ne, počkejme chvilku, tak je nějaký hashtag. Konečná, to je nemilé. Kdo by to byl řekl? Tady to není úplně, vole, košer na stoupání. Říkalo, že není dříč jako dříč, no. To je Spartakiáda. Já se nesměju jemu, já se směju té situaci. Situace, ano, listnatý. To bývá. Mám bajka. Aha. Nemám to moc vysoký? Ne. No to víš, až síly přišli. Můžu tady zývat takhle, hele. Dneska takový ospalý počasí. Jakože dobře. Jedem! Samozřejmě, jo. Jo. To je vrah! Konečně to mám v první, teď jsem šel skoro! Yes, to je nádherná! No tak ještě krkáček, ale tam už jsi určitě byl, tak. Jedeme a uvidíme, kam dojedeme. Jo, takhle. Ty vole, skoro namotaný pes v kole. Jedem! Já doufám, že dojedeme. Jedem! Ty pičo, tak tohle jsem ještě neviděl. Podáme.
Jeď ho! No, ty jsi mi dal, kámo, ty jsi mi dal. Jak jsi to udělal? No to přejel. Jsi to vyrval? Jsme je přejeli a já už druhou jízdu jedu bez klavíš, takže No tak aspoň něco dneska. proto ti říkám, že jsi mi dal nažrat. Jestli chceš, Do můžu očí. Objedem tam, já stojím na brzdě, kámo. Ne, teďka jsem nahoru sedím kolem do stromu. Kdyby byli všichni lidi v Plzni tak zábavní jako tihle dva, tak bych litoval těch posledních 10 let, co jsem tady nežil. Počkej, to my se jako krotíme ještě. Ale já taky. Takže to teprve přijde, jo? Jo, takže tady je normálně víc bahna, jo. Hustý. Tyhle zamlžuje se. Já už jsem se na ty brýle vysral, ale to mrdám. To je krabina, vole. Je pučím. Dělá triky, vole. Pojď. No, tak ani to není na vyčištění šaltru. Jeď, pičo! Nechápu, jak to. Tomu se může říká stíhat, tady ty vole. pošredit. Jsem to tady dneska pošredil. Kolo vůbec nejde. Tobě nejede kolo a já nejedu kolu dneska. Ale toho jsi nachystaný, víš? Jo, já jsem to napsal. To nebylo z hlavy. Já jsem to napsal. Magnetická tabule. No takovou Na jednom ne, To je- on je jako, je z hlíny, ale to je jako Jo, jakože konstrukce. a pak je látka z pletivé. Akorát tyhle dneska se málo práší, no. Ale ono to je dodávky trošku, takže by se tam možná dalo tuto taky otočit. Šaltr byl taky dobrý. No, ono to je dobrý. A je to tam pěkné a je tam hodně světla. Prostě máš tady nějaký listí. Yes, to je nádherná, pičo. Jo. Jo, to dáme. Ta bunda je vyloženě typ do tuto počasí, ne? Jo. Tady, kde seš? Pojď jenom stej na babku. Jo. Já jsem říkal, ten tam zůstane, ne? No tak hlavně, že jsme si rozuměli, ale. To zase bude praníčko, ještě jsme koupili novou pračku do bytu. Tak, nádhera. Cvaky. Skok přes kosa. Tak jedu. Zejdič lítá přes vozíčkáře. Jo! Není to příjemný pocit úplně. Tomu jedeme naproti pěkně. To máš pohodičku. Yes. Ty píčo! To píče! Cože? Máš jaký busy nebo jak to tam má? To je ulomený, kámo. Aha. Od tebe jsem viděl, že jdeš jenom po zadním a jenom po levým. Ještě ty mi vypadla noha, jo. Ale abych to pro dnešek možná ukončil tady tím. Tak máme příště co natáčet zase.
v tom nejlepším. Představ. Tygr je taky nasraný. No prosím tě. Tygře, vole. Ty máš kožich. To jsem si ještě chtěl vyndat z voka, vole, bahno. Já co on jde? Pohodička, když tak je to jenom rukou. Já, ty biče, to je fakt pohoda, jak si jede. A dáš nový šroub, aby to dobrý? No to nedám nový šroub, kámo. Jak tu ten vyndám, víš co? To není tady z té strany dutý. To musím koupit celý. To se prodává. Jo. No, tak je to dobrý. Ty vole, 650 zlotých. Ale furt to brzdí, hele. Jo, jsme dobrý. To jsem si vody. Jo, já taky. Máme za sebou první tady plzeňské ježdění, tady borci mě tady protáhli na lokálním trailu, musím říct, že to byla fakt prdel, teda zábava. Bylo to takový perfektní podmínky, musím říct. Trošku jsem se bál, že to bude klouzat, že to nepojede, ale myslím, že jsme zabojovali a bylo to teda hodně povedený, takže rozhodně to nebudu prát, ty cajky, a zítra vyrazím znovu. Co se stalo tady? Ale Tady s tímhletím, prosím díky tě. tomu jsme to teďka zakončili. Stylově. Z toho To urval, nejlepším pičo. přestat. To určitě uvidíte na videu. My jsme rádi, že Tomáš se nám ozval a že jsme s ním mohli zajezdit. A snad to nebylo naposledy. No hlavně, že je to Plzeňák, ty vole. A je to. Jednou Třebíč, vždycky Třebíč. My tě naučíme Aby se doma nerozlil. Pičo. Patriotismus. Je to pravda, ty vole? Víš, koncovky. No, já nevím. Drobák. Tak co pa hoši? Jo, co pa tu to je? Co pa tu to je, kampa? Hlavně tam je